V tomhle videu si ukážeme, jak má správně vypadat pěkný klik. Takže první věc je poloha těla. Zde můžete vidět, že poloha těla je špatně, protože záda jsou ohnuté a zadek je příliš vystrčený nahoru. To je špatně. Zde můžete vidět, že naopak záda jsou totálně prohnuté a zadek směřuje příliš blízko k podlaze. To je také špatně. Zde můžete vidět nádhernou polohu těla, kdy hlava je v prodloužení páteře, záda tvoří krásnou přímku až pod nohy a páteř je naprosto rovná. Teď si pojďme říct něco k hloubce kliku. Pokud děláme klik, tak hloubka kliku nesmí být ani příliš velká, tedy že se dotknete prsama země, to je špatně. Nesmí být ani příliš malá, tedy že děláte jenom takový nízký klik, to je také špatně. Pokud nevíte, jak správná hloubka má vypadat, podejte si jako takovou pomůcku roli toaletního papíru, kterou určitě všichni máte doma, a stačí, když se dotknete svými prsy toaletního papíru. Tím zjistíte, že máte naprosto správnou hloubku kliku. Třetí věc, co s vašimi rukami? Tak pokud chcete, můžete dělat kliky široké, tedy mít ruce co nejvíc na široko to půjde. To je správně, to samozřejmě můžete. Můžete si takto kliky různě modifikovat. Pokud chcete, můžete mít úchop úzký a dělat kliky pouze takhle úzce, to je taky správně. Případně můžete mít ruce přímo pod ramenami a takto dělat kliky tak nastřed asi úchopu. To je všechno správně, poloha rukou není tak důležitá, jako je držení těla a hloubka kliku. To je vše.